Čau, vítám vás z dalšího videa, které se týká změny extraligových kádrů. Dnes si představíme změny kádru HC Olomouc. Začneme příchody, poté odchody a nakonec si představíme hráče, kteří prodloužili smlouvy. Z Komety do Olomouce se stěhuje zkušený útočník Lukáš Kučera. Už dříve za Olomouc hrál, a to do sezóny 2012-2013. Minulou sezónu odehrál 44 zápasů s bilancí 14 bodů. Po zkoušce v minulé sezóně oficiálně přichází mladý útočník Jan Bambula. Minulou sezónu hrál v Havířově. Na 5 zápasů zkusil i extraligu. Odehrál 48 zápasů a nasbíral 19 bodů. Další posilou je vítkovický odchovanec Tomáš Gřeš. Tento mladý útočník minulou sezónu nasbíral 37 bodů v 53 zápasech. Zatím poslední posilou je opět mladý útočník. Jmenuje se Jakub Navrátil. V dresu Přerova odehrál 54 zápasů, vstřelil 16 gólů a na dalších 30 přihrál. Nyní se podíváme na hráče, kteří už za Olomouc hrát nebudou. Olomouc po 7 sezónách opouští obránce Jan Jaroměřský. Jeho novým působištěm bude Třinec. V Olomouci už dále hrát nebude ani Zbyněk Irgl. Tento forward tak po dlouhé době vrací do Vítkovic. Smlouva končí útočníkovi Marku Lašovi. Ten se tak vrací do Třebíče. Odchází i Slovák František Skladaný. Jeho nové působiště zatím není známo. Hostování končí hráči Pavlu Musilovi. Ten se ovšem nevrací do Boleslavy, nýbrž přestupuje do Plzně. Nyní se podíváme na hráče, kteří prodloužili smlouvu. Novou smlouvu podepsal útočník Rostislav Oleš. Tento borec se zkušenostmi i z NHL přidá v Olomouci další sezónu. Děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Dejte prosím like a odběr a také toto video sdílejte. Já se zatím budu těšit u dalšího videa. Mějte se. Ahoj.